Hey guys, ahoj kluci a děvčata. Probably I'm doing the most stupid thing in my life, but I'm going to jump here in the waterfall. Možná dělám nějakou hloupost, ale jdu si skočit z vodopádu. Můžete se podívat, vypadá to nádherně. Máme osazenstvo. Hey! My audience is waiting, so I have to jump, I think.